Tak, dobrý den. Zase vás zdravím. Jak jste si všimli, byla nová aktualizace. 5, což je hodně. GP mám, no. Ale my dneska budeme dělat level 45. Tak, ty máme hotový, citronky. Vzhledem k tomu, že budou zase nějaký úkoly, tak si dáme poslední úkol tady. 8 koření. Přijmout. Tady máme něco od pošty. Přeložte si to, já to neumím. No a jdeme. Tady máme splněno. Koukám, že už nechtějí ani reklamu. Máme 2. Kardamon a 2x k baranu. 2 úkoly. My si dáme šafrán, i když ho máme dost. Zaměstnáme a jdeme na level. Tak, 27 milionů. Poslyš, mám pro tebe velkou novinu, radši se posaď. Dobře, dobře, už sedím. O co tedy jde? Dana se stala novou starostkou, je to tak? Jak je to možné? To nikdo neví, ale mluví o tom celá kavárna. Mám jí poblahopřát? Možná ano, možná ne, zeptej se jí. To by mě zajímalo, jak se jí něco takového podařilo. Tak, zeptáme se. Magdy se zeptáme, koukám, že Magda. Co je nového, Magdo? Jsem trochu rozrušená, ale jenom trochu. Dana je novou starostkou, už o tom víš, o tom slyším poprvé. Ne, no jistě. Lidé se v našem malém městečku nemohou dostat do starostenského úřadu jen tak přes noc. Něco mi říká, že v tom příběhu půjde o víc. OK. Tak se jí zeptáme, gratuluju k nové práci. Díky, ale o jaké práci to mluvíš? No tak, jsi přece nová starostka. Dusí se čem já? To říká kdo? Řekla mi to Anička, šuská se o tom celá kavárna. To je nějaký vtip, to už spíše budu tančit Labutí jezero na velkém hadronovém urychlovači. Hadronovém urychlovači, než že by mě jmenovali starostkou. Víš to jistě? Vím to jistě, myslím. Možná v dnešní době si člověk nemůže být jistý ničím. Možná bychom tomu měli přijít na kloub. Asi ano, pokud chceš, můžeš si promluvit s Janou. Ta určitě bude vědět, kdo ji má v úřadě vystřídat. OK, tak se ti zeptáme. Slyšela jsi o tom, že si všichni myslí, že je Dana novou starostkou? Slyšela, ale samozřejmě mi do toho nic není. Jsem teď prostě nezaměstnaná. A jaký je to pocit? Jsem v šoku. Ukázalo se, že se život natočil jen kolem papírování pořád městského zastupitelstva a Arnoldova kyselého obličeje. Užíváš si pauzu? To se vsaď. Začalo mě hrozně bavit vaření a zahradničení. A spánek. Kde byl všechny ty roky? Vynárazuju si všechno, co jsem za ty roky zanedbávala. A se skoro čistým svědomím. Skoro? Na mé nástupkyni zůstalo několik resů. Stavba nemocnice je dokončena, ale se školou, která má stát hned vedle, to tak jednoduché nebude. Myslíš, že to Dana zvládne? Myslím, že nemá na vybranou. Přeji své nástupkyni, aby se jí v tom zmíjím doupěti dařilo. Chci říct ve starostenském úřadě.
To mi připomíná, že na úřadě starosti pořád ještě pracuje Arnold. Nikdo ho oficiálně nevyhodil, radši si s ním promluv. Tak si promluvíme s Arnoldem. Tak, Arnolde, je Dana novou starostkou nebo není? Taky ty o tom taky víš? Tak ty o tom taky víš? Ukázalo se, že se o jmenování nové starostky dozvěděli její zástupce, tedy já, až jako poslední. Takže je to pravda? Už to tak vypadá. Volal jsem na úřad, tam zkontrolovali všechny dokumenty a potvrdili to. Jak to? To nevím, ale přijdu tomu na kloub. A ještě ti poradím, že pokud nechceš dostávat nejasné odpovědi, nepokládej nejasné otázky. Mám tedy říct Daně, že je opravdu novou starostkou? Říkat si můžeš, komu chceš, co chceš. Já ale musím pár věcí opravit. OK, tak. Janě, říct Daně, co říkal Arnold. Nemůžu tomu uvěřit, takže nikdo neví, jak jsem se stala starostkou, ale všichni jsou si naprosto jistý, že starostkou jsem. Mají na tom úřadě nějaké zmatky. Když nám nikdo není schopen dát jasnou odpověď, budeme muset stopovat klepy. Stopovat klepy, co tím chceš říct? Všichni slyšeli zprávu o mém jmenování od někoho jiného. Musíme tedy jít po stopách té zvěsti směrem k původnímu zdroji. To nezní ani trochu logicky. To zní naprosto logicky. No tak co? No naprosto logicky. Kdo byl první člověk, který ti řekl, že jsem se stala novou starostkou? Anička. V tom případě začneme s naším vyšetřováním u ní. Můžeš zjistit, kdo jí tuhle úžasnou novinu řekl? A když říkám úžasnou, myslím to sarkasticky. OK. Takže se zeptáme Aničky. Aničko, kdo tě řekl, že dá... Budu přemýšlet. Mluví o tom všichni, ale myslím, že nejdříve jsem se o tom dozvěděla od Magdy, která to na mě vymrkala morzeovce. Tak, proč se nezeptáme Magdy, ale jdeme za Patrikem. Jak se daří Patriku? Patrikovi se vždycky daří skvěle, ale myslím, že je tady někdo jiný, komu se daří doopravdy. Je to Dana. Vypadá to, že se stala novou starostkou našeho hezkého města. OK. Tak, Magdo. Kdo ti řekl, že je Dana novou starostkou? Patrik. Velmi diskrétně to vykřičel na celou kavárnu. Patriku, kdo tě řekl, že Dana je novou starostkou? Tak teď může Patrik zazářit. Patrik totiž zná odpověď na tvou otázku. Hehe. Proč o sobě Patrik mluví ve třetí osobě? Protože se rozhodl pro životní změnu. Už si vyměnil kopačky a dres a tak je čas, aby trochu ozvláštnil i svou mluvu. Aha, jasně. Tak kdo ti o té Daně tedy řekl? Patrik ti to poví, když mu připravíš trochu cikorkové kávy. Patrik je po moučníku mnohem výřečnější. Cikorková káva není moučník, to je káva. Dobrý, OK. Tak ty chceš připravit cikorkovou kávu. Jenom ta? Tak. Tady je tvá cikorková káva. To je ale dobrota. Patrik si může pomoct a musí prozradit, od koho tu novinu slyšel. Patrik si to nemůže nechat pro sebe. Tu novinu slyšel od Robina. OK. Takže Robine. To ti řekli, že Dana bude starostkou, jestliže je to od Robina, tak je to zase nějakej hnus. Dana. Aha, už vím. Ta holka, o které si všichni myslí, že je novou starostkou. Zamyslím se, nejspíš mi to řekla Anička. Anička, víš to jistě? Jsem si jistý. A víš ty jistě, jestli se mě můžeš zeptat, jestli to vím jistě? Už ne. Dobře, byl to jenom vtip. Moc se s lidmi z města nebavím, ale s Aničkou si rozumím je. A navíc dělá výbornou kávu.
OK, takže Anička tě to neřekla. Tak, a máš to. Točí se to všechno kolem Aničky zasejc. Co v tom bude za lumpárnu? No, nic, dobrý. Tak koho se zeptáme? Aničky. Proč se na mě díváš tak podezíral? Všechny stopy těch řečí začínají u tebe. Opravdu, takže všichni slyšeli tu novinu ode mě, ale já je slyšela od všech ostatních. Nebo jsem ji slyšela ve své hlavě a pak o tom sama sobě řekla, je to matoucí. Ano, skutečná záhada. Promiň, ale řekla jsem ti všechno, co o tom vím. Jestli chceš mluvit, promluv si o tom s Danou. OK. Říct Daně, že se blíží ke zdroji. Můj telefon zvoní v jednom kuse. Všichni ve městě potřebují s něčím pomoc. Někdo si stěžuje na odpadky na ulici, někdo jiný si stěžuje na fotbalový tým. Dokonce mi dva lidé hlásili, že viděli UFO. Je tvou povinnost městu pomoc. Tak si prostě vypni telefon. Tak, to nemůžu udělat. Vím, že je ta situace absurdní, ale pokud je v mé moci těm lidem pomoct, znamená to, že bych to měla udělat. A pokud selžu, znamená to, že se na starostenský úřad nehodím. Co budeš dělat teď? Většina lidí si stěžuje, že se odpadky hromadí na ulici kousíček od kavárny. Z nějakého důvodu tam odpadky nikdo nesbírá. Musím si promluvit s popeláři a zařídit, aby tam bylo uklizeno. Jak to hodláš udělat, paní starostko? Vím, že si děláš legraci, ale hodlám zavolat na technické služby a hovořit svým nejvíce starostenským hlasem. Mezitím ty odpadky nechám pozbírat fotbalovým týmem. Fotbalovým týmem? Když se budou ve městě věnovat dobročinnosti, zlepší se tím jejich image. Když je lidé uvidí sbírat odpadky, budou si myslet, že je ta nějaká nová internetová výzva a přidají se. Přesvědčí Patrika, aby mi pomohl. Přesvědčíš Patrika, aby mi pomohl? OK. Tak, Patriku. Město tě potřebuje. Z Patrika se stal superhrdina, když měl pocit, že má nějakou superschopnost, obzvláště když si po ránu otevřel sklenici s marmeládou. Co potřebuješ, aby udělal? Dana potřebuje pomoc uklidem odpadků ve městě. Úklid odpadků, chce Patrikovi do toho. Fotbalista musí kopnout do míče, běžet za míčem a až ho dožene, zase do něj kopnout. A tak pořád dokola celých 90 minut. Fotbalisté se také věnují dobrovolné dobročinnosti. Dobročinnosti, přesně to náš tým potřebuje. Je čas, abychom využili svou slávu a reputaci k pomoci ostatním. A kromě toho se dneska žádný zápas nehraje, dohodnuto. Kdy můžeš začít? Klidně hned. Patrik si vezme tričko, kopačka a zbytek mužstva, pak skutečně uklidí tohle město, pak si promluv s Danou a řekni, jak jsme úžasní. OK. Tak, jak dlouho, že tam budou? Hodně dlouho. Tak a na co se podíváme my? Telefonní budka je na 14 hodin. Zúčastněte se úkolu a sbírejte nové stroje. Dostupné silné vysavače. OK. Tak. Aha. 14 hodin začíná za 14 hodin. Co pa máme tady? Nic. Podíváme se na obchod. Taky nic. Zaměstnanci. Taky nic. Hodně. No, co dál? Reklamy. Doplnit stroje. Takhle. Takhle.
podíváme se, co je v obchodě. To, to a to máme. A to je asi tak všechno. Patrik. Bezva. Další lidi tu nejsou. Ani ukázaný. Tak. Nic není. Bezva. Tak uvidíme, co vymyslí. Už tady starostku máme. Tak, přijali fotbalisté výzvu. To si piš. Uklidili všechny odpadky a fotky zveřejnili na internetu. Celé město se na ně přišlo dívat. Nejdříve přišli fotbaloví fanoušci, pak přišly manželky a přítelkyně fanoušků a pak přišla policie. Dokonce se objevili i nějací novináři, aby to zdokumentovali. No páni, ano, je to skvělé. Ani nevíš, kolik prázdných plechovek jsme dostali do brány, chci říct do popelnice na tříděný odpad. A to všechno díky tobě. Tak co, líbí se ti práce starostky? Není to špatné, ale záliba nestačí. Budu potřebovat schválení ze strany obyvatel města. Dokážeš zjistit, co si o mě myslí? OK. Tak u koho začneme? U Olivie. Podle mě na tom můžu jedině získat. Z Dany se buď vyklube vynikající starostka, nebo vydělám na zastupování rozuřených občanů u soudu. OK. Tak, Magda. Myslím, že si vede až podezřele dobře, což je o hodně lepší, než kdyby si vedla podezřele špatně. To mi věř. No, co náš policajt? Jako vyšetřovatel mám určité pochybnosti, ale ještě víc pochybuju o Arnoldovi, takže Dana zatím vede. OK, no a co ty, Miloši? Myslím, že je to úžasný postranní úkol. Určitě dostane spoustu zkušeností, nemůžu se dočkat, až se posune na novou úroveň a zlepší své dovednosti v oblasti podepisování lejster a daňových úniků. A ty, Františku, myslím, že odvádí báječnou práci. Nejradši se dívám na tři věci. Na mihotání ohně, bublání vody v čajníku a na to, jak někdo jiný pracuje, zatímco sedím a popijím kávu. OK. Tak, Hugo, Dané, na tuhle práci stvořená jsem, ale trochu smutný, protože jsem starostku chtěl dělat já. Proč ty? Jsem mladý, vášnivý a připravený. A posledního půl roku roznáším časopis úřadování a zahradničení. Četl jsem všechna čísla. Bezva. Carlos, co se mě týče, ať si starostu dělá, kdo chce, jen když to nebude Magda. Určitě by vydala vyhlášku, že musím každý večer umývat nádobí. OK. Emilka, myslel jsem, že jsou to jenom povídačky. Nevadí mi to, záleží mi jen na tobě a tvé kavárně. V životě chci mít určité jistoty, chápeš? OK, Kleo, tak. Konečně budu moct uspořádat ve městě obří pěnovou párty. Janu už jsem přemluvil, nedokázala, ale Danu určitě přesvědčím. Tak, a kdo pa ještě? Nikdo tu není. No. Promluv si s Patrikem. No a Patrik je tady. Už se vrátil. Tak.
Patrik si myslí, že si vede skvěle. Dana oceňuje Patriku fotbalový talent a dokonce ho nechává uklízet v ulici. S takovým respektem se k Patrikovi dosud nikdo nechoval. No vidíš, kluku jeden. Tak teď ti to řeknem. To je fajn, že na mě mají všichni tak pozitivní názor, tedy až na Arnolda. Tomu se pomyšlení na starostku Danu nelíbí? Je zcela jednoznačně proti. Bojí se, že ta práce zkazí náš vztah. Já jsem ale přesvědčená, že nás to jedině posílí. Co když má Arnold kus pravdy? Starostování je stresem pro každý vztah. Máš pravdu. Nemáš se čeho bát. No, tak dáme Arnoldovi za pravdu. Neměj strach, všechno bude v pořádku. Pomoz mi Arnolda přesvědčit, tebe poslechne. OK, tak máme Arnolda tady. Dana chce být starostkou a žádá o pomoc. Cože ne, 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 cože ne. Dokonce jsem po celém době rozvěšel cedule s jediným slovem ne. Ale co kdyby byla dobrou starostkou? O tom vůbec nepochybuju. Byl by to ale konec našeho vztahu. Kdyby se stala starostkou, věnovala by 200% své pozornosti problému města a 0% mě. Přeháníš. Ne, nepřeháním. Mělo snad naše město někdy starostu s rodinou? Pokud vím, tak ne. Ale občané si její starostování přejí. Já tedy ne. Ale Dana starostovat chce. Ale točí se mi hlava. Můžeš mi udělat cukrovou kávu s medem a citronem, ať si trochu srovnám myšlenky? OK. Takže cukrovou kávu s medem a citronem. Jo, to tam nepatří. Jo, ty chceš taky? Tady máš. Ach, ta vůně mi vždy dodává chuť žít, milovat a věřit. Říkáš, že si Dana i obyvatelé města přejí, aby byla Dana starostkou? Ano, budete pak celé dny pospolu. Cítím se zahnaný do rohu, když pomoc odmítnu. Dana a zbytek města mě budou naštvan, že ano? Jo, to přesně tak. Jak jen může nechápat, že brzy narazí na skutečné problémy, při kterých bude mít chuť vzít nohy na ramena a utíkat ze všech sil z úřadu pryč? To už je na ní. Jak se s tím vypořádá? Máš pravdu. Bude na ní, jak se s tím vypořádá. Dobře, jdu do toho. Pokud si všichni přejí, aby Dana byla starostkou, pak bude Dana starostkou. To zní jako přípitek. Připijím, pije cikorkovou kávu s medem a citrónem, je čas představit Daně svět vysoké politiky. Pak si s ní promluv a zjistí, jak to dopadlo. OK. No jo, jo. Co pak budeme mít za nový tým tady. Co budeme mít za nový mašinky? Stroj na cukrovou vatu. Cukrovou kávu máme. Stroj na cukrovou vatu. A to je všechno. Kam ji dáme? Ale budeme moc zvětšit to. Budeme moc zvětšit rozšíření. No, to už asi můžem. Nebo ne? Interiér rozšíření kavárny. Můžem. Asi můžu za 20 milionů. Tak
ji zvětšíme hned, nebo až za chvíli. Tak ji zvětšíme hned, tak a máme zvětšenou kavárnu. Hopla, hleď. Jsem na 15. místě, na 16. Bože, pořád anýzová liga. Tak jsme zvětšili kavárnu. Už přišla Jana. Emilka, ty jsi chtěl tu cikorkovou. Tak. Cikorková káva s medem a citronem. Citronem, jo, chceš ji ještě pořád? Zde je tvoje objednávka. Tak jo, tak tady ji máme. Jo, jde na svý místo. Tak, jak se ti líbí starostování? Není to zase taková zábava, jak jsem si myslela. Je zatím spousta práce, hromada papírování a oceán problémů, které je třeba řešit. Mám pocit, že se celé město rozpadá. S Arnoldem jsme se dohodli jako první řešit problém veřejné dopravy. A jaké má zdejší veřejná problém? Zmizel. Bob B. Jediný řidič jediného autobusu našeho jedinečného města. Proč ho nehledá policie? Aby po něm policie vyhlásila pátrání, musel by zmizet na 3 dny. Cestující by ale celou dobu museli chodit pěšky a to by v tomhle počasí dost promokli. Co plánuješ dělat? Nemám ponětí. Potřebuju někoho, kdo zná všechny adresy ve městě na všechny jeho obyvatele. Nechodí do kavárny někdo takový? Petrovič, Magda, Hugo, konec konců je to pošťák. Hugo, máš pravdu, roznáší balíčky a ve městě všechny zná. Promluv s ním, určitě nám s hledáním Boba pomůže. OK, spí po opici. Říct o Bobovi, noviny mu nosím na jinou adresu. Dočasně se přestěhoval na venkov, nebyl z toho zrovna nadšený, takže se muselo něco stát. Dana chce, aby zas řídil autobus. To si přeji všichni, byl ve své práci skvělý. Pokud chce Dana Boba přesvědčit, aby se vrátil, bude ho muset navštívit osobně. Můžu jí říct, kde bydlí. OK. Tak. Říct Daně, co povídal. Odešel z práce a odstěhoval se, to by mě zajímalo, proč to udělal. Snad nedojel na krizi středního věku. Čím ho přesvědčit, aby se vrátil? Ach, možná mi můžeš pomoct. V oku se jí objevuje vychytralý záblesk. Proč najednou ten lišácký úsměv? Tvůj super cupcak s muškátovým oříškem, kardamonem, šafránem a solí by přesvědčil kohokoliv. Čemukoliv. Jsem si jistá, že by mi pomohl i při mém rozhovoru s Bobem. OK. Takže jaký ten super už si přesvědčila? Tak. Takže velký. Hop. Sůl a muškátový oříšek, kardamon a šafrán. Tak, tady to máš. Hop. Děkuji, popřej mi hodně zdaru, když mám ale tvůj super cupcak štěstí ani nebude potřebovat. Promluvím si později. OK, tak zase jde za ním. No a my se tady asi dáme se do přestavby. To jsme chtěli udělat, ale to bude náročný. Bych to udělala jinak? No nevím, no. Uvidíme, jak to udělám. No, ale rozšířili jsme kavárnu. A v
Vím, zdá se vám to být hodně těch 20 milionů, ale jak vidíte, tak peníze už nejsou problém vydělat. Zvláště, když máte dobře zařízenou kavárnu. Podíváme se na něho, jaký dopad má prostředí naší kavárny na Spropitném. Takže 555,71%. No. A tím, že kupujeme stroje, mašiny, vybavení, nábytek a všechno. 5000. Maličko. No. A kdy pa nám přijde Janička? Nepřišla už? Nepřišla. A už jde. To je dobře. No. Co pa nám řekneš? Boba si navštívila. Super, cupcak si mu předala. Jak dopadl tvůj výlet za Bobem? Když Hugo říkal, že se Bob přestěhoval na venkov, hodně tu situaci podcenil. Vedle divočiny, v níž teď Bob žije, vypadá obydlí Sněhurky a jejich trpaslíku jako centrum metropole. Byl Bob rád, že tě vidí, byl nadšený. Pak ale zjistil, že jsem se stala starostkou a že ho chci dostat zpátky do města. Tu chvíli stichnul, ukázal mi dveře a odmítl se se mnou dál bavit. A co ty na to? Dala jsem Bobovi tvůj super cupcak jako dárek na rozloučenou a odešla. O 5 minut později mě donal a začal křičet. Byl naštvaný, že ho starostenská kancelář vyhodila. Když se objevila starostka, přinesla mu z té kavárny chutné dezerty, po nichž se mu tolik stýskalo, měl z toho smíšené pocity. On byl vyhozen starostenskou kanceláří. Taky jsem tomu nemohla uvěřit. I hned jsem se Bobovi jménem města omluvila a řekla mu, že to byla velká chyba. Proč ho vyhodili? To nemám tušení. Řekla bych, že to bylo nějaké nedorozumění. Když se Bob doslechl, že šlo o chybu, hned se mu vrátila dobrá nálada. Brzy se vrátí do města a zpátky do práce. Gratuluji, tu situaci si vyřešila bravurně. Děkuji, děkuji. Ach, volají mi z kanceláře, budu muset běžet. Řekni Arnoldovi, že jsem dala všechno do pořádku, určitě ho to potěší. OK. Tak máme Arnolda. Je tu Arnold? No, já ho nevidím. Jo, teďko teprve jde. Tak, Arnolde, co nám řekne? Vypadá to, že město má díky daně skvělou starostku. Říct Arnoldovi o Bobovi. Tím si nejsem tak jistý. Dokázala vyřešit pár menších zádrhelů, ale co ale bude dělat, až narazí na skutečné problémy? Požádá tě o pomoc. Vyřídím to daně. Už je tu. Arnold se zmohl jen na nesrozumitelnému mlání. To je celý on, ale zdá se, že budu muset řešit další problém. Jana chtěla otevřít centrum města vedle nemocnice novou školu. Ano, zmiňovala se. Někdo chce tu budovu získat pro sebe. Před úřadem zaparkovali něcí chlapi v SUV s tmavými skly a začali mávat nějakými dokumenty. Tvrdili, že je všechno dávno podepsané a budova patří jim. Co s tou školou bude? Chtějí tam postavit noční klub. Musíme s tím i hned něco dělat. Ty dokumenty jsem poslala Olivie, promluvíš si s ní a zjistíš, jak to jde. OK. Bude Arnoldova práce. Jak to vypadá s papírováním kolem školní budovy? Mám pro tebe dobrou i špatnou zprávu, kterou chceš slyšet jako první. Začni špatnou zprávou.
abych tu budovu získali naspět, budeme potřebovat čas, spoustu času, než se vyřeší soudní tahanice, stavba bude stát. To znamená, že se prci nebudou mít kde, prci nebudou mít kde učit. A jaká je ta dobrá zpráva? Ty chlapí jsou podvodníci, o tom není pochyb. Sfalšovali Arnoldův podpis a myslí si, že jsou chytřejší než všichni ostatní. Tu budovu získáme nazpět. Máš nějaký plán? Samozřejmě, že ano. Nejdřív nechám vypracovat znalecký posudek na ty sfalšované podpisy a pak půjdeme k soudu. Nic jiného dělat nemůžu. Pověz o tom plánu Daně. OK. Tak. Říct Daně, ach vážně, to zabere tolik času, musím si promluvit s Arnoldem a zjistit, co bychom podle něj měli udělat. A musím varovat Robina, že se práce na škole prozatím pozastaví. Co s tím má Robin společného? Je to architekt a pro školu vytvořil úžasný architektonický návrh. Řekneš mu to, já si zatím promluvím s Arnoldem. A se má v tom Robin prsty. Co je to za lotry, že chtějí ukrát školu dětem a vlastně i mě? Nasadím si své nejhezčí kožené rukavičky a půjdu se trochu projít. Nehodláš udělat nic nelegálního, že ne? Samozřejmě, že ne, nejspíš, ačkoliv možná to bude lehoulince na pomezí. Tak dobrá, skoro nic z toho, co udělám, nebude ilegální. Buď opatrný. Neměj strach, všechno proběhne v naprostém klidu a míru. Uvidím, co se dá dělat. Pak si o tom promluv s Danou. OK. No, odchází všichni tři. Tak. Doplníme. Zasejc. Vatu. Bude vata. Kam to dám? Sem nebo sem? Asi sem. Kolik bude stát? Taky 20 milionů. Rozšíření kavárny za 25 milionů, že by už to nebylo od to na levli, že bych to mohla udělat hned. 52 milionů stál stroj, tak vata bude stát 60. No. Že už bych mohla rozšiřovat pořád zatím. To by nebylo špatný, ale. No, takže s Janou, s Danou si mám promluvit, se starostkou si mám promluvit, tak. A ta to není. No ty jí obsadíš místo. To si nedělá. To se nedělá. Hopla. Kam si sedne? Kleo? Emilka? Když oni ty blondýny jsou pořád takový stejný. Tady máme. No, on si tě tam sednul, já budu bonzovat. Tak, zvládl ti Robin pomoct? Pomohl mi obrovským způsobem. Vypadá to, že byl velmi přesvědčivý. Chlapi z SUV a tmavými skly přijeli na úřad starosty během několika hodin. A přijeli dobrovolně? Ano, se slzami štěstí v očích mi říkali, jak jim Robin vysvětlil nesprávnost jejich počítání. Se slzami štěstí v očích, to určitě. Předali mi všechny podklady k budově a stáhli veškeré požadavky. A to není všechno, povídej. Budou školu sponzorovat a pro její žáky postaví plavecký bazén.
hezké. Pojďme poděkovat vesmíru za to, že jsem našla své životní poslání. Všechny hlavní problémy jsou vyřešené a tak si mohou oddechnout. Mimochodem, chtěla s tebou mluvit Anička. OK. Kde ji mám? Tady mám Aničku. No, to víš. Ale Dana už není starostkou. No jen si to představ, povídá si o tom celá kavárna. Cože? Dana bude tou zprávou jistě nadšena. Tahle zvláštní situace je konečně za námi. OK. No, vidíš. Vyhodili ji. A řidiče taky. No. A Dana mě zase odešla. Anička se doslechla další. Dana už není starostkou. Hned to Daně řekni. No. Jo. Když se tahá za nitky. Ale to je i, bohužel, v reálném životě. Ne jenom tady v té hře. Potřebujou něco udělat. Nasadí tam starostu. Ten to udělá a oni ho za nekázeň zase vyhodí a dají tam zase někoho jiného. Jo. Hodin? Tak jo, tak se podívám, jestli máme nárok. No i máme nárok na hoc zdarma. Tak hopla, hodíme, hop, čtyřka, paráda, tři. Takhle. A je to, tady to neděláme, už se mi vrátila Dana, nevrátila. Medová tříšť. Takhle. Díky za aktualizaci mojí kavárny. No, vidíš, otevřít. 10, 1, 1, 1. OK. Děkuju. Reklamy ne, teďko. Tady, hele, Dana už je tady zpátky. Školu zařídila a už není starostka. Tak, Dano, už víš, že už nejsem starostkou, je to směšné. Někdo se na můj účet královsky baví. Od koho to víš? Říkala mi to Anička. Zrovna mi to začalo tak pěkně jít, ale co se dá dělat? Promluv si s Aničkou a zjisti, odkud se ta zvěst stala. Třeba se tentokrát dobereme pravdy. OK, od Arnolda. A nebo od toho. Tak, Aničko, no, tak, no. Tak, doručit. Anís, guarana, kardamon, aha. Badian. Tak zatím nic. Tak, Aničko, to ti řekl, že Dana už není starostkou? Mluvili o tom všichni, ale jako obvykle to první věděla Magda. Někdy ví dokonce i o věcech, které se ještě nestaly. Musí v tom být nějaké čáry. OK, tak Magdo, od koho jsi to dozvěděla? Všechno se opakuje pořád dokola, že? Tak už to na tom světě chodí. Nic nového ti neřeknu, tentokrát jsem to slyšela od Patrika. Patrik. No a co ty, Arnolde? Dana ty podvodníky porazila.
moc nadšeně tedy nevypadáš. Jsem nadšený vážně, ale vlastně spolu ani nemluvíme. A ona pořád jenom pracuje a pracuje a pracuje. Budu muset pro záchranu vztahu něco udělat. Už není starostkou. Dobrý. Tak, Patriku, kdo tě řekl, že Dana není starostkou? Ach, potřebuješ Patrikovu pomoc s vyřešením další záhady. Přesně to si Patrik myslel. Patrik ti pomůže, ale cena za tuto informaci je pořád stejná. Cikorková káva. Nebo se nám rovnou zajít zeptat Robina? Ho, ho, co když to tentokrát Patrikovi neřekl on? Špatná odpověď by tě přišla draho, ale správná odpověď tě bude stát jen jednu cikorkovou kávu. Tak jo, tak šup. A tady máš cikorkovou kávu. Tentokrát se ti Patrika skoro podařilo převést, ale i tak tě Patrik oblafnul. Pravda je taková, že Patrik tu novinu slyšel od Robina stejně jako minule. No. Robina máme tady. To ti řekl? Slyšel jsem to od Aničky. Doufám, že mi nová starostka dovolí tu školu dokončit. Ale pro jistotu mám schované rukavičky. No, Aničko, slyšel to od tebe. Klasika. Tak pojď. Proč se mě tak podezíravě všechny stopy zase vedou k tobě? Možná jsem proklata, ale tentokrát pro tebe něco mám. Vypadá to, že se Olivie něco dozvěděla, chce s tebou mluvit. OK, tak to bude dokola? Olivie, víš něco o Daně? Zatím ne, ale začínám pochybovat. Analyzovali jsme dokumenty ke stavbě školy a ukázalo se, že jsou pravé. Jak to? To nevím. Vypadá to, že je Arnold omylem podepsal a pak řekl Daně, ať za něj tu chybu napraví. Nebo to možná žádná chyba nebyla. Proč by to dělal? Motiv našeho vypaseného záludného zástupce starostky je pro mě neznámou. Zeptej se ho na to. OK, no, tak ten tě neodpoví. Nechceš mi něco říct? Ne, ano, o čem to mluvíš? Olivie prověřila dokumenty ke stavbě školy, podepsal si je ty. Ach, musel jsem to udělat kvůli Daně, musel jsem ochránit náš vztah. Proč si na ní ušil boudu? Nedala mi na vybranou, všechny problémy dokázala vyřešit s naprostou lehkostí, i ty největší výzvy najednou vypadaly jako drobnosti, musel jsem ji sesadit. Takže jsi to opravdu udělal? Kdybych to neudělal, byla by starostkou navždy a já bych byl zase sám a nikdo by mě nepotřeboval. Proč jsi z ní tedy vlastně tu starostku dělal? Ne, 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 to byl prostě jenom omyl. Některý z úředníků musel splést oficiální razítko a pak to už nešlo zastavit. Jistě si umíš představit, jak si maloměstská byrokratická mašinérie vypadá. S úžasem poslouchat. Byl jsem si jistý, že Dana tu práci odmítne. Pak jsem si myslel, že uteče při prvním náznaku problému, ale ona dokázala analýzu přímo a získat Boba nazpět. Cože? To bylo tvoje dílo? Uvědomil jsem si, že ji ztrácím a nemohl jsem si pomoct. Zase jsem jen tak podepsal na špatném místě, nebo jsem možná použil špatné razítko. Teď už Dana starostkou není. Nejspíš na mě bude naštvaná, ale já všechno napravím. Já si promluvím s Danou a ty se jí pak zeptej, jak to dopadlo. OK. Ukom. Přitom se ním chodilo, no. Bylo mu to málo. Prostě nechce být sám. Najednou. A co my tady? Koupíme zase další rozšíření. No, si ještě rozmyslíme, viď, no. Tak, tady už to
Hopla. Dáme tam, co tam dáme. Něco, co má stejný regály. No, teď nevím, co mám. Teď ne. Už přišli. Co to za by takový nějaký mrňavý? Jo, už je to. Tak, jak to dopadne? Mluvila jsi s Arnoldem? Ano, ach, Dano, jsi v pořádku. Já jen nevím, co na to říct. Jak, proč, proč to všechno přede mnou tajil a navíc ty problémy ve městě, je to jako bodnutí od srdce. Ke všemu se přiznal. No, ke všemu se přiznal. Ano, ale ne mě a ne hned. Omlouvám se, ale potřebuju teď být chvíli sama. Řekni Arnoldovi, že dnes přespí na hotelu. OK. No, to je jasný. Tak, Arnolde, kde paseš? Zavolat. Zase telefonní sluchátko, jo? Zavolat za 9? Za 9, pořád. No a my musíme vymyslet. Tak, nejdřív bych tam měla dát tamto a pak udělat tady to. No jo. Arnolde, kde seš? Tady. To je všechno hotový. Arnold nechce přijít. Prostě od hodného pána můžeme čekat jenom samý hodný a hezký věci. Tak už to zase trvá skoro hodinu, takže za chvíli skončíme a budeme pokračovat příště. Auto už nejezdí, nemají nápady na vymýšlení, když životních nápadů by se našlo, jej. Tak, třetí. Tam můžeš stát. Ne, to nechci. Tak už seš tu. Není to. Vysychá v krku od toho mluvení. No, Arnolde, že bych zavolala. Tak, to ne. Hopla.
smuplá. Tak, Arnolde. A už jdeš, tak jo, bezva. Tak, Arnolde, dal jsem všechno do pořádku, všechno je v pohodě, Dana je zase starostkou a já rezignoval. Vrátil jsem lásce svého života, její práci a pro tebe mám tenhle modrý dárek. Tak teda díky. Všechno bude v pořádku, v naprostém pořádku. Budu mužem v domácnosti a Dana může chodit do práce. Bude to skvělé. O tom dost pochybuju. Dana se zlobí. A to je naprosto pochopitelné. Seženu ve městě tu největší kytici a poběžím se domů omluvit. Řekla mi, že bys měl dneska přespat na hotelu. Ach, ach, aha, ach. Přesto ti děkuji za pomoc, Daně. Já si tedy asi půjdu sehnat ten hotel. OK. Modrý dárek. No a pokračování příště. Nevím, co to bude. Anička. Tak, Aničko, co mi řekneš? Arnold se pohádce s Danou chová zvláštně. Necítí se dobře? Právě naopak. Směje se jako šílenec, křičí a zpívá. Kniha stížností je plná. Ty máš knihu stížností? Úplně bych na ní zapomněla, ale naši zákazníci o Arnoldově Vítí a Výskání napsali celé romány. Promluv si s ním, prosím. Tak, tady to necháme už na příště. A já se loučím. Já vám přeji krásný den a možná zítra to natočím, udělám, zvětším kavárnu a zatím pa, pa.